Dobrý den, dámy a pánové, jmenuji se Romana Kopecká a vedu účetní kancelář v Plzni. Zabývám se především účetním a ekonomickým poradenstvím. Také patříte mezi lidi, kteří nemají účetnictví a daně příliš rádi? Vnímáte je jako nutné zlo? Chápu vás. A právě od toho jsem tady já, abych vám s tím pomohla. Mám vytvořený vlastní funkční systém, získaný dlouholetou praxí, který pomohl již více než desítkám mých klientů. Můj přístup je vstřícný, spolehlivý a zodpovědný. Díky němu jsou moji klienti trvale spokojeni. Potřebujete-li poradit s účetnictvím, daněmi a ekonomickým poradenstvím, neváhejte se na mě obrátit. Těším se na spolupráci.